Strana 20, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah jednotlivých mnohoúhelníků, když víte, že délka strany čtverce ve čtvercové síti je 1 decimetr. Aha, to je pro nás důležitá informace. Takže tady jsou čtverečky, o kterých víme, že jejich strana má délku 1 cm, decimetr. Už bych se přeřekl. Takže tady ten čtverec má stranu. 1 decimetr, takže plocha tohoto čtverce je 1 decimetr čtverečný, takže my si ty čtverečky spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plocha tohoto mnohoúhelníku rovná se s, rovná se 7 a teďka pozor, víme, že to je ta strana 1 decimetr čtvereční, decimetrů čtverečních. Tak B je to je jako násobilka. To je čtverec. 4 x 4 rovná se 16. S rovná se 16 a stále decimetru čtverečných. Nevěříte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Když je to takový čtverec, tak to nemusíte počítat po jednom vynásobíte. Výška krát délka. Tak, co je tady? S rovná se, vy už to budete mít spočítané. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 decimetrů čtverečných. Podívám se, já si myslím, že bych to měl mít dobře. Ano, je to tak, podíváme se na další, je, tak počkejte. Takže tohle to si na chvíli přerušte video, zjistěte, obsah jednotlivých mnohoúhelníků a prosím, nezapomeňte, že ten jeden čtvereček má stranu jeden decimetr čtverečný. Přerušte video a dejte se do práce. Tak máte, tak se podíváme hnedka na řešení. Tak, Mnohoúhelník u D má obsah S rovná se 19 decimetrů čtverečných a u E dokonce 30 decimetrů čtverečných. Takže jsme si připomněli, jak pomocí té čtvercové sítě, u které víme, jakou délku má strana toho čtverce, zjistíme obsah mnohouhelníků.